No ale prohrál jsem tolik, vole. Říkám, tady počítaj, 40 korun, keď říkáš, že se prohrál z začátku, potom bude fajsku. A fajsky, vole, tady počítaj. 12, 14, 16, 18, 20, 21, 26, 31, 33, 35, 37, 38. Ne, tak dobře, tak prohrál jsi 60 korun, tak ne. 40, Jste fajsky, stejně, tak kdo to 30 korun. 46, 20 to prohrál se fajsky, 48, 40, máte 50, 40. 60, No víš to, 62, 64, 66, 68, 70, 71 korun. A kde to ještě 80 korun? no tak 70 korun skoro. 71 korun. No víš to, Kde to ještě 80? no tak hrál 71 korun. To zvířela z hospedy nebo co? No tak skoro, já se nepočítaj. Skoro, ale to si ty neřekl, vole. Skoro, co to je 9 korun. To si ty sám neřekl, Tak vole. 9 korun, co to je kurva, no. To si ty neřekl, vole. No říká, tak 9 korun, co to je kurva. Tak jsem vyšel nehádal. Skoro, já se nepočítám. nehádal. No tak by, že dělám zhruba. To si ty neřekl. Ty jsi hádal, že prohrál 80 korun, Pečko. Zhruba, já se nepočítám. To neřekl, Pečko. To neřekl. No tak zhruba, ano, ale... Tak mluv, vole. Zhruba mě hádáš, to je také peníze, kurva. Ne, ty jsi začal hádat. Tak skoro, 70 korun od 9 71. No tak... Ne, 71. Tak skoro... 71. No tak 70 korun, no, dejme tomu. No. Tak Tak se neháde, Peťo. no, ty stále kvalitě to nosí, kurva, ne? Jako mrzí tě to nebo co, vole? Já nebrzy, dobře, no. No to tak... Já vidím, že to mrzí, ale mě to uprdele, vole. No, já to nemůžu, vole. Dobré. Skoro to, ale